Zdravím vás, dobrý den, vážení přátelé. Jmenuji se Dandy a v dnešním videu vám ukážu, v jakém nádobí se dá připravit čaj. Toto video vzniká kvůli tomu, abych rozptýlil obavy začínajících pijáků čaje, kteří se dosti často obávají drahých pořizovacích nákladů u nádobí. Říkají si, ještě když budu kupovat druhý čaj, tak vlastně ho nemůžu pít. Dost často je to taky výmluva. To video vzniklo vlastně jako reakce na moji mnohaletou komunikaci se zákazníky, s klienty čajoven, s mými přáteli, kdy jim čaj chutná, rádi ho pijí, ale v momentě, kdy by si ho měli sami připravovat, tak si vymyslí spoustu důvodů, proč to vlastně nejde. Takže můžeme začít. Jedná se o přípravu pro jednoho pijáka čaje, samozřejmě může pít i několik lidí, pokud máte menší nádoby, můžete rozlít čaj do menších nádob. Hrnky jsem koupil ve Frcu, koupil jsem jich celou sadu, jeden mě vyšel na 2,50, takže 5 korun 2 hrnky, budete ještě potřebovat cítko 7,50, takže s investicí 12,50 už si můžete připravit čaj. Mám tu sice plastový tácek, abych nepolil u brusa stůl, nicméně vodu do hrnku si můžete s nádoby, ve které jste ji uvařili, přímo nalívat nad dřezem, takže u brus a stůl si nepolijete. Já jsem si vodu předvařil a vychladil, budu připravovat zelený vietnamský čaj Chai Nguyen Tom. Voda má teplotu 75 stupňů. Naliju do hrnku, tím zároveň vyhřeji nádobu. Vodu si přiliju do druhého hrnečku. Nasypu si zelený čaj. To množství je asi 1 polévková lžíce a proto jsem si vodu vychladil, tak si rovnou ten čaj zaliji. Louhování tohoto čaje je zhruba minutka, minutka a půl, podle toho, jak máte rádi silný čaj. Pak si ho scedíte a můžete ho zalívat ještě jednou. Dostanete 2 dobré vyrovnané nálevy. Takže věřím, že jsem rozptýlil vaše obavy stran ceny nádobí, když začínáte. Samozřejmě je hezké mít krásné konvičky, misky, ale pokud nevíte, jestli se budete chtít čaji věnovat, můžete to risknout s takovýmto levným čajovým nádobím. Díky za vaši pozornost a budu se těšit na další setkání v mojí kuchyni a u skvělého čaje. Hezký den.